Moderní umělecké směry v literatuře v první polovině 20. století. Futurismus Futurismus je charakterizován odmítnutím všech dosavadních kulturních a uměleckých hodnot. Jeho cílem bylo reflektovat moderní, uspěchanou a rušnou éru, kterou nekritizoval, nýbrž ji oslavoval. Často se zabýval tématy spojenými s technologií. Futurismus byl velmi nacionálně orientovaný a schvaloval válku, kterou považoval za jediný způsob očištění světa od jeho nedostatků a zastaralých prvků. Tento směr byl zvláště populární v Itálii a Rusku. Později někteří futuristé dokonce obdivovali fašismus a totalitní režimy. V roce 1909 Filippo Tommaso Marinetti vydal futuristický manifest, ve kterém schrnul hlavní principy futurismu, jako je důraz na krásu rychlosti, pohybu a odvahy. Tento směr později spojil své síly s kubismem, vytvářejíce kubofuturismus. Rusku se spojil s komunismem a vznikl komfut komunistický futurismus. V současné době se futurismus projevuje hlavně ve sci-fi literatuře, jako je žán cyberpunk, který zahrnuje prvky jako čipování lidí, postapokalyptické světy a inteligentní technologie. Kubismus Kubismus se v umění, zejména v malbě, například Pablo Picasso, projevil rozkladem reality na základní geometrické tvary, zejména krychle. V literatuře se kubismus výrazněji neprosadil, existuje jen několik děl, jako kaligramy a alkoholy od Guillaume a Polinaire, která zahrnují grafické prvky a jsou psána do různých tvarů. Dadaismus Dadaismus vznikl po první světové válce ve Švýcarsku jako reakce na hrůzy války. Byl způsobem, jak vyjádřit zmatenost a strach z války, přičemž upřednostňoval nesmyslnost a absurditu. Dadaismus se však nedržel žádných konvencí v umění, zdůrazňoval zmatek, nerozum a odmítal tradiční umělecké normy. Toto hnutí propagovalo totální anarchii v životě i v kultuře a umění se stalo zcela osvobozeným od sociálních funkcí. Charakteristickými rysy dadaismu jsou náhodná slova, náhodné pořadí, hra se slovy a ztráta významu. V roce 1916 byl v Curychu založen kabaret Voltaire, který se později stal centrem dadaismu. Tristan Tezara byl jedním z jeho zakladatelů. Syrealismus Syrealismus usiluje o osvobození mysli a zdůrazňuje podvědomí. Snaží se zachytit sny, představy, pocity a myšlenky. Syrealismus vycházel z dadaismu, ale měl širší záběr. Na rozdíl od dadaismu věřil, že svět může být proměněn do místa lásky, svobody a poezie. Charakteristický je to k asociací, který není ovládán rozumem a umělec ponořený do sebe bez rozumové kontroly. Někteří surrealismu zkoumali své nitro pod vlivem drog a navozovali stavy psychického vyrovnanosti. André Breton a Philippe Soupault v roce 1924 vydali surrealistický manifest. Syrealismus se později spojil s komunismem a jeho časopis Syrealistická revoluce byl přejmenován na Syrealismus ve službách revoluce. Expresionismus Expresionismus byl především německý umělecký směr, který odmítal zobrazovat objektivní realitu. Z toho se zaměřoval na vyjádření vlastních prožitků a emocí bez ohledu na konvence. To využíval deformace reality pro zvýraznění emocí. Autoři stojící mimo směry. Virginia Wolfová, 1882 až 1941 Virginia Wolfová, rozená Stefanová, pocházela z Londýna a trpěla psychickými problémy kvůli incestnímu obtěžování ze strany svého bratra Geralda. Virginia si vedla denníky od dětství a zaznamenávala do nich své myšlenky. Po smrti svého bratra to by ho spáchala pokus o sebevraždu. Wolfová se stěhovala do Bloomsbury, kde navázala vztahy se ženami a později se vdala. Její manžel ji podporoval v psaní. Navzdory psychickým problémům byla často hospitalizována v psychiatrických léčebnách. Během druhé světové války se stala členkou nacistického odboje, manžel byl židovského původu. Vaše obávali, co se s nimi stane po válce, v případě, že Hitler vyhraje, a tak spáchala sebevraždu tím, že se utopila v řece poblíž svého domu. Admirovala ženskou literaturu, zejména Emily Brontovou a Jane Austenovou. Z její významná díla patří paní Dalovajová, Jakubu v pokoj, k majáku a vlny. Anna Andrejevna Achmatovová 1889 až 1966 Anna Andrejevna Achmatovová Rozená Gorenková se narodila do bohaté rodiny v Petrohradu. Studovala v ruském Petrohradě a stala se členkou básnické skupiny Ček básníků. Na manželkou Nikolaje Stěpanoviče Gumiliova a měla syna Lev Nikolajeviče Gumiliova. Po říjnové revoluci byla pronásledována a cenzura ji zakazovala publikovat. Její manžel byl odsouzen k trestu smrti za velezradu a její syn byl uvězněn. Její tvorba byla zakázána a to i přes světový literární význam. Napsala básně jako Bílé hejno a rekviem. Marcel Proust 1871 až 1922 Marcel Proust byl francouzský spisovatel narozen do bohaté rodiny. Trpěl astmatem. Je známý zejména dílem Hledání ztraceného času, které má sedm dílů, přičemž autor dokončil čtyři z nich a tři byly vydány po jeho smrti. Toto dílo psal mnoho let, neustále do něj zasahoval a první díl dokonce vydal vlastním nákladem. Je považováno za jedno z nejsložitějších děl v dějinách literatury, s rozsáhlými popisy a neuspořádaným dějem. James Joyce 1882 až 1941. James Joyce byl irský spisovatel narozený v Dublinu. Většinu svého života strávil mimo Irsko, cestoval a žil po celé Evropě. Jeho nejznámějším dílem je Odysseus inspirovaný Homerovým eposem, který má tři části a odehrává se během jednoho dne. Jeho tvorba je známá svou složitostí, bohatým jazykem a obtížnou čitelností.